Vážení diváci, naše televize získala jako jediná práva na seriál z deníku vývojáře Poldi Sen. Od teď až do konce vývoje vám budeme přinášet exkluzivní informace z vývoje tohoto českého projektu. Jako první nám svou práci přiblíží pan Petr Svoboda, programátor a producent celé hry. Tak se pohodlně usaďte, začínáme. Takže ahoj, já vás všechny zdravím, jsem Petr Svoboda a jsem alkoholik. To je vlastně úplně jiný příběh. Zkrátka jsem Petr Svoboda, programátor a producent herní série Polda 7. Dneska se podíváme, jak to všechno vzniká. Tak pojďme rovnou na to. Celý ten Polda vzniká vlastně v systému, který jsem si udělal úplně sám. Od začátku, od nuly. Mohl jsem na to samozřejmě použít nějaký komerční řešení, ale prostě mě tyhle věci baví a tak jsem si to udělal úplně sám. Mám na to tady takovýhle editor, ve kterém to všechno edituju a skládám dohromady, ale samozřejmě než s tím začnu, tak na to musím mít nějaký podklady. Ten nejdůležitější podklad je pro mě samozřejmě pozadí od našeho výtvarníka, který dostane nějaký takovýhle zadání a potom udělá skicu a nakonec namaluje pozadí na papír. O tom, jak Karel tyhle pozadí kreslí, si povíme v nějakém dalším dílu. Důležitý teď je jenom to, že já prostě od Karla přinesu hotový pozadí domů. Pak se to pozadí musí nafotit, aby se dostalo do počítače. My jsme se prostě rozhodli, že ho budeme fotit, protože se skenerem nemáme tak dobrý zkušenosti. A proto mám doma takový malej improvizovaný fotoateliér. Potom, co ho nafotíme, tak já si ten obrázek natáhnu sem do editoru. Když si tady zobrazím Poldu, tak vidím, že Polda mi překrývá úplně všechno, což je samozřejmě špatně. Tady by měl být za patníkem, tady za kašnou, no a tady by měl být už za stromem, že jo? Takže teď je potřeba všechny tyhle předměty vyřezat. To se dělá tak, že se ten obrázek natáhne do nějakého grafického editoru a takhle se to hezky všechno ručně obkliká a vyřízne. To dělá jeden můj kolega Jirka Němec, který nám s tím hodně pomáhá. No a nakonec z toho obrázku vznikne nějaký takovejhle osamocený patník. No. Ten patník já si pak takhle natáhnu do toho editoru, umístím ho na správnou pozici, že jo? No, tak zhruba takhle. A důležitý je mu ještě říct, jakou má oblast překrývání. To udělám pomocí téhleté čáry, nastavím to zhruba sem. A tady před tou čárou je Polda před tím patníkem a za tou čárou už je za patníkem. No, tak tady si to takhle zkusíme, no, a vypadá, že to funguje dobře. Tak, tady mám tu scénu už připravenou a jenom takhle na ukázku, abyste viděli, jak to vypadá. Takže každý z těch předmětů je tam takhle vidět, aby ten Polda mohl chodit před a za. No a když to hezky vyzkouším, tak tady už vidím, že mi to funguje a že ten Polda se skrývá za ty věci, za který se má skrývat. Teď jste si asi všimli, že ten Polda je všude strašně velký, takže další krok bude, aby jsme udělali to přizpůsobení té velikosti. Na to mi slouží dva body, jeden mám takhle vzadu, tak si ho takhle hezky zmenším. No, tak, zhruba tak. A druhý tenhle bod je vepředu, tak ho ještě trošku zmenším a teď už vidím, že by to mohlo být dobrý, tak to vyzkouším. A vidím, že ten Polda už je naprosto takhle v pohodě, už ta velikost je OK. Další důležitý krok, který já musím udělat, je, že musím definovat, kde ta postavička může chodit. Že jo, těžko může chodit třeba tady na tu kašnu nebo tady vzadu, tam bych ji neměl pouštět. Takže já musím tomu systému říct, kde ta postavička může chodit. To udělám pomocí takovýchhle linek, který si tady takhle natáhnu. K té kašně já nesmím, že jo, tak to takhle obklikám hezky všechno, dozadu můžu jít. No, tak hezky to obklikáme okolo toho stromu, no, zhruba takhle. No a nakonec mi z toho vznikne takováhle průchodová mapa, to znamená, že tyhle světlý místa tam chodit nemůže a na ty modrý místa on může chodit, takže se musí vyhýbat všemu stromu, patníkům, prostě všemu, že jo. No a abych si to všechno vyzkoušel, tak si to můžu vyzkoušet takhle s Poldou a když mi ten Polda nemůže chodit, tak mi zmizí, že jo. Tady se schodit může, tak se mi na chvíli objeví, tady vzadu se může, že jo, nemůže, může, no, může, no a tak dále a tak dále. Teď přijdu na řadu animace, který mi odevzdává náš animátor Honza Fiala. Na to, jak vznikají, se samozřejmě podíváme v nějakém dalším videu. Teď stačí, když uvidíte, že on mi odevzdává takhle jednotlivý obrázky, rozanimovaný a tam jsou jednotlivý fáze té animace. Já potom tu animaci normálně takhle jednoduše vezmu a přetáhnu ji sem do toho editoru. Tak. Teď se mi tady objeví, já ji umístím takhle sem. Vidím, že ten malíř by měl být před keřem, což zase udělám pomocí toho překryvu. Takhle, tak, už je to dobrý. A ještě se mi zdá nějaký malej, tak ho trošku zvětším. Tak, teď už je to dobrý. A teď si můžu tu animaci hezky přehrát a už nám malíř maluje.
Další fáze je vlastně to, aby ten hráč na něj mohl kliknout, takže já si tady takhle vyznačím nějakou oblast, na kterou ten hráč bude moct klikat, no, zhruba takhle, že jo, a potom tahle zelená oblast vlastně říká, kam hráč bude klikat. Dál musím říct, když se na tuhle oblast klikne, kam má Polda dojít, takže vezmu tu figurku, takhle si ji nastavím, no a když se prostě klikne na malíře, tak ten Poldan mi dojde přesně na tohleto místo. Tak a teď už nastává ta složitější část, kdy já už musím vlastně začít kódovat. To už se asi většině z vás úplně líbit nebude. No v každém případě ten kód vypadá zhruba takhle. Tady vlastně tenhle řádek říká, co se má stát, když se klikne na malíře. Takže má se objevit kurzor na mluvení, to je tady, a má se pod kurzor napsat tenhle ten text promluvit s malířem. No a ty další řádky, tady se stane to, že Polda dojde k malířovi, hráčovi se zakáže ovládání a Polda řekne tuhle větu, nechám ho v klidu tvořit, promluvím s ním až v plný verzi. A zase se hráčovi umožní ovládání. No a pak to vlastně vypadá takhle, jak jsem říkal, když na to najedu, tak promluvit s malířem, když na to kliknu, Polda sem dojde a řekne, nechám ho v klidu tvořit, pokecám s ním až v plný verzi. A hotovo. No a takhle pořád dokola, do kolečka, dokud tu hru prostě neudělám. No a to je z programování zhruba všechno. Vypadá to celkem jednoduše, ale někdy je to fakt docela složitý a musím říct, že se u toho občas někdy docela rozčiluju. Už zase nejde, ty vole. Musím kam zase jde ten debil, ty vole. Peťa se nám zase rozčiluje po dlouhý době. Šmarja, to musí fungovat tohleto. Dele, co je? Nic. No jak jste viděli, tak občas to odskáče nějaká nevinná klávesnice, proto jich mám radši zásobu. Od Poldy 6 ale není programování moje jediná role v tomhle projektu, stal jsem se taky hlavně producentem a hlavně vedoucím projektu, což znamená obvolávat všechny členy týmu, protože my pracujeme všichni doma, vymyslet to, aby nemusel nikdo na nikoho čekat, zajišťovat komunikaci v týmu a všechny výsledky od jednotlivých členů sesbírat a dát to dohromady. Další velmi důležitou mojí rolí je komunikace s fanouškama, protože přiznejme si to, fanoušci jsou prostě to nejdůležitější, co máme. To znamená, snažím se odpovídat na všechny e-mailové dotazy, na problémy, které by hráči mohli mít, komunikuju s nima na Facebooku a tak dále. Naštěstí v poslední době tuhle roli za mě hodně přebírá moje manželka, za což jí patří velký dík. No a v neposlední řadě, aby se samozřejmě o Poldovi vědělo, tak udělat občas nějaký rozhovor s nějakým novinářem, poskytnout nějaké informace a podobně. No a taky samozřejmě natáčet informační videa. A to občas nedopadá dobře. To bys měl vůbec? No tu housky. Ježišmarja, promiň. Jsem tam pelpěku, ale jsem to ten text neudělal. Nám dělá ohromnou radost. Musím poděkovat také lidem, kteří na nás podpořili. Ale my to nedáme. Ach jo! Dále chceme, já jsem tam neřekl o tom 20.12. Do prdele, to je to nejdůležitější, kurva, zase. To je v prdele, ty vole. No takže vidíte, že to občas prostě není jednoduchý, ale stejně tuhle práci miluju, mám Poldu rád a baví mě všechno okolo tohohle projektu. No a to je z mojí práce zhruba tak všechno. Takže díky, že jste se koukali a mějte se. Čau! Dnešní díl je u konce, ale nebojte se, brzy vám přineseme další. Mějte se pěkně!